Zdarec lidi, zdraví Srikman u nového videa a podíváme se, všichni určitě znáte ze svého dětství, ať už z dětství nebo z pozdějšího věku, hru, flashovou hru Swords and Sandals 2. Asi ten, pro mě asi ten nejlepší díl pro mě, z jednička, dvojka. Trojku a ještě myslím, že čtyřka, tak to už jsem zase, jako, se mi líbilo, dvojka byla prostě nejlepší. A teďka jí máme dělaný v remasterovaný edici na počítač. Jako jo, na počítač. Jako klasickou hru na Steamu, kterou máte za 5 euro, když se nepletu. Nicméně my se ani asi podíváme, ne hned. Load Gladiator, toho si nevšímejte. To jsem jen testoval kvůli zvukům. Doufám, že zvuk bude v pohodě. A co si dáme za obtížnost? Máte tady na výběr obtížnost. Kdybyste hráli flashovku, tak máte automaticky tohleto. Protože máte jenom jeden život. My si dáme ale asi standardní obtížnost. A jak se pojedeme? Takhle bych ho viděl. Takhle. Tak. Asi tady snumím zvuk jenom. Continue. Redickman. Tak a jak bychom měli... Hometown, co si dáme? Já dám si ho z hor. Dá se to nějak? Jo takhle, on se tak vybírají ten skin. Abych ho viděl. Na stranýho klopa, jo, dáme si na stranýho. Tady toho. Tak. Tak, her. Jaký si dáme vlásky? Na krasty ho, ne? Stejně mu to v mapu nebude vidět, ale tak něco, ať tam má. Ne, a tak necháme tohle. Futures. Tady to mi vypadalo špatně, to tam necháme. Bratku. Máme takovouhle. Jo, to je ono. Což mi připomíná taková tvorba postavy, tak že bychom mohli dát nějakou RPG hru. Napište mi do komentářů už tak, jakou bychom mohli dát. Mně osobně by se třeba zamlouvalo Gothic série, jo, ale to už je docela stará hra. Jednička je 2001, 2002, nějak tak, kolem tady toho roku je. Dvojka, trojka, trojka je na dlouho strašně už. Tu jsem se teprve teďka nedávno nainstaloval, že si ji zkusím. No nicméně, jdeme tady, rozdělíme. Půjdeme asi na Strand, takže dáme tady dáme Strange, nějakou tu vitalitku, agility a tak defense. Jo, tak abych byl asi spokojený. Staminu potom. Tak. Jsem pirát. Po velké bouři tvoje loď ztroskotala na záhadném ostrově. Z arena looms, looms nevím co je slovo. Asi jakoby s arénou nad sebou a ty jdeš po cestě tam po skalnaté útesu a mapulce cesty najdeš set upon by Rafan, to asi nepřeložím a udeří se do hlavy a všechno dojde do temna, do černé. Jo, no, jsme z Krysa. Musíme s ním bojovat, home. Takže. Jsem pirát, jsi pirát. Chceš svobodu? Císař Anteras je laskavý a chce ti dát šanci vyhrát. Všechno, co musíš udělat, je vyhrát. Jednoduché. Souboje na smrt. Na co čekáš? Jdeme na to. A to je takový ten úvodní zápas. Ježíš, on ještě neměl snídaní, chudák. Tak. Klasický. Hop. Jedem. Tak. To je úplně easy battle. Máme hned další level. Dostaneme. Tak.
Jo, ta klasická hudba. Takže a my jsme chtěli staminu, strength. Takhle by to šlo, dan. A potom, tady máte dvě věci. Buď máte možnost být kouzelní, takže Magic Missile, levitate. Já uvidím, jakou bude mít úspěch tato série, nebo to. A když tak bychom rozdělili dvě postavy. Jedna by byla Wizard a jedna by byla na Strength. Já jdu teďka preferovat na Strength. A máte tady různý jakoby skilly, by se dalo říct. Nějaký. Takže tu máme Barbarian Storm. Dostává dvojnásobný damage. Leap of Lions. Útok na velkou vzdálenost. Dvouruční útoky dávají do 120% damage víc. A Tough of Nails. Zvyšuje maximální počet životů 4. Já si dám Barbarian Storm. Jo, tady, takhle. Jak to je? Takhle. Learn skill. Já jsem mnohem lépe. Tak, první klasický boss, John Butcher. Jestli se nepletu, se jmenuje. Tak, my tady začínáme. Nicméně, nic nemáme, ale mohli bychom se podívat do armory. Jo, a jelikož je to Maximus edice, tak máte teďka na výběr. Buď si vzít Maximus Armor, anebo si vzít 5000 goldů. Což je taková velké, ale já si asi vezmu ten armor, přeci jen armor je docela se hodí vždycky, takže já si vezmu armor. Takže tady vlastně zase můžeme odejít a jdeme do zbraně. Weapons. Máme tady menší tu vesničku. Máme tady nějakou. Oh, to nic mi vlastně nedává. Co to je ta? To je stejný. To je až za dlouho. To asi zatím necháme, nebo ne? To je jenom jeden damage, na to kašleme. Co je tady jiný oproti té hře? Tak Magic Shop máte jenom takhle, pouští. Jo, tak to je ne. Ta dává ty enchanty různý, ale. Tady to jsou jednoduché eventy, které se dějou. A můžete se vydat, buď to máme pozitiva nebo negativa. Zkusíme to, uvidíme, co se jde. A pozitivum, dostali jsme 200 miny, což je super. A armory, a chybí tady takový ten klášter, kde se dávaly poušny. A to se dělalo teďka, to je u té Magic Shop, myslím, že tam je někde. Nějak tak to je. Nicméně, my jsme chtěli zbraň a vezmeme tu zbraň. Už tady nemají takový ty special hlášky, když nic nekoupíte a odejdete, což mě mrzí velice. A tak. Tak. Jak se dává inventář? Tady, inventory, tak. Máme tuhle, jo, máme to rovnou a to můžeme potom prodat. Takže my jdeme hned do arény, dáme si nějaký ten soubojíček, až ve třetím levelu můžeme na turnament, takže máme standardní duel. Ah, podívejte se. Proč mi to připomíná trochu? Když se podíváte, pokud jste každý někdo z vás viděl film Gladiator, doufám, že ano, je to určitě rozhodně výborný film, podle mého, tak asi mi připomíná strašně moc ten armor jeho. Nebo minimálně ta helma. Tak, výborně, 53, dobrý, nice. Další klasický spam středního útoku. A končíme to krátkým. Dostává to tady achievementy. Tak. A, dungeons. A nevím, jestli se tam chce. Mně se tam nechce moc. A zkusíme to. Jestli tam něco je, má nějaká možnost. Jo. Hard. A jo, zkusíme ho. Kolik má? To bychom mohli zkusit. Ono tady potom můžete bojovat i. Tak. Jo, to půjde, to dáme. Nice. Můžeme zkusit tu aglitku. Nic, nevyšlo to. Sakra. Tak. Už nemá armor, což je super, ale sakra, má Battle Rage.
Což znamená, že má 100% šanci na další zásah. Abych ho měl sundat. Já jsem to teďka podělal. Ono když spí, tak máte 100% šanci na toho hitnout, což je super. Teďka, samozřejmě klasický spam. Já mám dost na armoru, takže to nebude zase takový problém. Ne, klasický, já tady dovodám. Ne. Dobrý. Teď mám já, ne, on má Battle Rage zase. Ať jde s tím Battle Ragem jinam. Tak, parchante. Jsme smačíme, že nám to trvá 25 kol. Tak, to bychom měli. Tak, další. Nic jsme moc nedostali, takže dáme weapons. Máme třetí level, ještě nemáme, takže dáme arénu a dáme si další standardní duel. A podíváme se, koho tu budeme mít. Tu. Student šunkových sandvičů, co to má být, sakra. Jdeme. Zavřeme na něj. A teď kam? Jo, dobrý, resist. Má docela, má tu zbraň, která dává o jedno míc. Zkusíme silnej. Nebylo to cenu, tak, nice. Parchant jeden. Nice. A teďka máme 100% dáme naši schopnost a 58. Já jsem nekoukal, kolik měl armoru. Jestli se to vůbec vyplatilo. Jdeme k němu, vidíš, tak, hodnej kluk jde taky ke mně. Výborně, už jenom tak. Ty krát, jak to řve, pane bože. Musím spát, to není dobrý. Ne, jak to, tak. Ty, to jsou zvuky, ta jedna. Tak, máme třetí level. To je výborná ta hudba. Tak a co si dáme? Abych dal agility, ať můžeme se hejbat. Staminu máme dost. Asi útok bych zvýšil. Stranič máme, dáme si schopnost. Asi budeme expit tohleto. Ten Barbarian Storm. Jdeme dál. Já můžu, že jste teďka slyšeli v pozadí, že tam nějak pípalo nebo blikalo, to asi bugnul zvuk. Tak se omlouvám. Nějak my weapons, můžeme koupit nějakou lepší zbraň až za 3 levely. Na za dalším levelu. Sakra, to není moc. Jo, já už tam mám tuto zbraň. Nemám sekerku k dispozici nebo cokoliv. Já jsem chtěl něco silnějšího. No, nic, asi se s ním vystačíme, půjdeme na toho prvního bose. Doufám, že to nepodělám. Tak. A máme tady. Dva před ním a ten třetí. Musíme je porazit. Máme na to určitě. Výhoda teďka je to, že kdybych to podělal, tak nezabiju, tak mi to nezabije úplně a nemusím to hrát od začátku úplně. Takže head, výpad, rychlej. Útok, tak 56. Nice. Dalších 56. Nice, pojď, to bude rychlý s tebou. Tak, já jsem měl dát ten barbar, jo. Teďka mu uhneme. On se nějak zasekl ve vzduchu, chudák. Mám Battle Rage, ne, nemám Battle Rage. Stačí malinko, bodňou, dobnout. Tak, nějaký další achievement, nevím za co, ale tak, nevadí. Tak, jdeme na dalšího. Tu máme, to je nějaký operáta. Tak jdeme do toho. Hopla. Tak, to budeme odhazovat. Takhle by to šlo. Takhle, klasický spam, normal hard, tady má málo, strašně málo procent, tak teďka máme ale, to je zbytečně, to jsem zbytečně udělal, on měl málo armoru. Tak. Ne, neblokuj to. Já počkám, až on se vyspí.
Ne, jsi měl vyspat. A tam teďka nedošáhnu, co? No nic, tak skočíme aspoň. Vrátíme se k němu, tak spí. Takže rychle. Oh, 57, nice. Tak, máme level 4. Výborně. Defense, strength. Tak. A dáme ten Barbarian Storm, to vypadá velice dobře ten skill. Tak. John the Butcher, je to tak? Jo. Já tu Kejtu by mi mohl aspoň dát po té bitvě. Next Arena Champion. Tak jdeme na něj, musíme ho hned ho tady bodat, rychle. Má moc věc, moc HPček, moc všeho. Tyve, parchan, tyren. Ne, já jsem měl udělat ten silnej. Teď. Tak, je bez armoru. Oba dva jsem unavený. Oh! Co to bylo? To já zatím blokuju, jo, ale... Barbarian Storm. Nice. Ty krásu, ale co mi dal za silný útok. Tak, teďka na konci té bitvy máte možnost něco vybrat. Zlato, zbraň, nebo nějakou část toho. Já se vezmu asi tu helmu. Má plus 18, což je super. Ta zbraň nemá za stolik. Ale já myslím, že už mám odemknutou nějakou zbraň, takže vezmeme new helmet. Náš hlavní asi boss bych řekl. Kapitola dokončená, další, ten taky normálně. Byl v klasickým. Zatím, co jsem koukal, tak vypadá to, že už většina z nich je normálně z flashovky těch bossů, takže weapons. Hry mi nějakou za dva levely. A to a tu můžeme, Dirka, plus 9. Plus 16, minus, tak tady nic, co tady máme, plus 7 jenom. Nechci kladívko. Nic, tak to vypadá tady na tu zbraň, jaký hned koupíme asi. Ne Gladiuse, ale tuhle. Jo, item purchase. Už to máme nahozený, tak, nahozený tohle. Já bych se mohl podívat, ale to, inventory. Jo, počkat, já jsem mohl spíš jednou věc udělat, tak. Zpátky do weapons a prodat mu nějaký zbraně. My items. Takže já mám tuhle tu, takže toho tu můžeme prodat. Tohle. Tady můžeme něco prodat tady z toho, tady to můžeme prodat. To jsme ji dlouho neměli, ale tak bohužel. To je jedno, jedno, jedno. Tak. Your rune, your items runes. To nevím co je, to je jedno. Mám krásné ráno pozdní. A my bychom mohli zkusit Magic Shop, kolik mi přidá na to, když tak, když jí. Takže tady máme ty healing potion, já si asi jeden vezmu rovnou do zásoby. Vyhýluje 100%. Ale kde to bylo? Kde bylo to požehnání? To musím znova. Jo, tady. A plus 7 damage za 882. A ji enchantnu. Tak, výborně. To bychom měli. V armory asi nic nebude lepšího, tak já nechám to takhle. Jdeme na arénu. Hráme si na další standardní duel. Nějakýho šupáka vy... A začneme hned tady. Škoda. Mám tu správnou zbraň, že ano? Mně přijde, že by byla enchantnutá moc, ale tak... Protože většinou svítily ty zbraně. 100%? Jo, to můžeme dát. Ne, spím, spím, nechci spát, musím útočit. 56, výborně. Skoro, skoro, tak. Další. Nice.
Co to bylo, ty za skoky, kyklope? A ne, zase ten otravný zvuk zpátky. Ne? Dobrý, my jsme dali level hned. Strange, Death, tak, Run. Warfare. A můžeme zkusit něco jiného. Long range leaping power. Já si asi dám, to je pasivka, já si dám vypnout víc životů. Vždycky se hodí životy. Tak, a hned jdeme do arény, nebudeme zdržovat, dáme si na další standardní duel, nemáme level na to, takže tady si dáme Linda of the West. Linda ze západu, nebo západní spíš. A lukostřelec, první lukostřelec. Máme ale menší výhodu proti tomu, protože pokud to už nezměnili, tak jestli si pamatuju, tak v klasický flashovce můžete mít dvě ty zbraně. A mě už nebaví za ní chodit. Ale bohužel tady můžete mít jenom jednu tu hlavní, takže buď luk, anebo meč. Ale vidíte prostě, že ona má luk a prostě neudělá mi nic s ním. Jako, to musí být fakt vysokou agilitku, abyste přeskakovali ze všech, z jedné strany na druhou. A, máme nějaký. No, dáme hned. A dostal jsem dva menčika, akorát nevím, k čemu mi to bude, ale dobře. A dungeons? Máme to nějaký možnost dungeonu? Jo, jasně, tady máte znovu možnost porazit toho v té aréně. Tak ho můžeme zkusit. Hej, proč ne? Satana nakope prdel. Vidíte, že je to jakoby duch. Ale mám pořád svoji helmičku, to není hezký. Tak, měli bychom být schopni ho porazit, není zas tak silnej. A krásná arénka, musím říct. Čekal bych něco lepšího. Tak, 49. 56, nemá už armor skoro, super. Tak, nemá armor, tak teďka náš tan. Nice, jsme mu vysekli srdce. Chudá. Tak a máme možnost zase to samý. A já si teď tentokrát už vezmu ty peníze. Tak a musíme se vyspat. Tak, vyspali jsme se. Dáme arénu. A víte co? Teď bych to tady to video ukončil. Já se natočím rovnou i druhou část. A tam už se podíváme na ten turnament. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zanechte like, po případě komentář, nějaké ty rády tipy, jestli víte o něčem special, co nevím, co jsem neřekl, nebo jsem zapomněl říct. Tak určitě mi to napište do komentářů. Já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čau čau.